měl povědět. Otázka zní, choď, otázka zní. Největší sova na světě je vír skalní, jak se řekne latinsky? Právně. Kdo to byl? Pojď za mnou. Babče, ty vypadáš jako Harry Potter. Ukážeš toho víra skalného. Pro tebe to bude hračka jistě. Babče, ty musíš mít normálně na každém prstu 5 přítelků, ty nejmenší. Ano, velmi bystrý žák, jak se jmenuješ? Peter, získáváš těhle nádherné ceny, zaslouží si samozřejmě velký potlesk. A ještě poletí na tebe dravý pták, když se ukázky bereš? Zvládne to i menší. Bereš? Bude to zabijácká, flamienka, drjemavá, ao, pořád bereš? Dívej, řeknu ti, jak to celé bude probíhat. Děláme to až na závěr té ukázky, aby tvůj křík a houkání kaninky nerušilo celý ten program. Pracovní tvůj název je oběť. Jakmile zavoláme oběť, přijdeš, dostaneš rukavici. Do té rukavice dostaneš maso, budeš utíkat, kličkovat, skákat, když budeš rychlý přežit, když ne, tak konec. Nazval bych to poslední den ve škole, chlapče. Můžeš se zařadit. Užívej života, poslední 20 minut tě čeká.